Tak na žádost o takzvaný regulační poplatek si musíme i v krajských zařízeních opět začít zvykat. Od začátku června totiž Pardubický kraj vůbec jako první v republice zrušil proplácení regulačních poplatků ve zdravotnictví. Vzhledem k tomu, jaká je povolební situace, tak se dá očekávat, že v nejbližší době k projednání návrhu nedojde, proto se Pardubický kraj rozhodl, že od dnešního dne přestane regulační poplatky za pacienty formou daru hradit. Pro spoustu sociálně slabších to bude rána pod pás. Některým pro změnu poplatky nevadily a ani si je nenechávali proplácet. Od loňského února kraj proplatil do dnešního dne 47 milionů za dary pacientům. Téměř 50 milionů přitom mohlo jít třeba do škol nebo na údržbu silnic. Propláceli jsme regulační poplatky na pohotovosti za pobyt na lůžku, ale samozřejmě také poplatky na ambulancích v krajských zařízeních a lékárnách. A tomu všemu je teď konec. Teď už počítejte s 30 korunou za každou návštěvu lékaře a recept a jednou tolik zaplatíte za den pobytu v nemocnici.